Slovo popelnice vzniklo od toho, že se zejména na vesnicích a ve městech, ale i ve městech, dával do nich popel, popel z kamen. A ta doba, kdy se do popelnic nedávají jenom odpadky, vrací, protože ve městech i na vesnicích se velmi často topí dřevem. A odpad, tedy popel, by měl patřit do popelnic, ale není to vůbec jednoduché. Tuto zimní sezónu bylo z našeho pohledu enormní výskyt příčin vzniku požáru od toho, že lidé vysypali žhavý popel do plastové popelnice, tím způsobem, že zapálili vlastně po určité době tu plastovou popelnici, která rozšiřovala požár do svého okolí. Byli jsme voláni, že to vypadá na úmysl, že to vypadá na technickou závodu toho prostoru, kde se nacházela ta popelnice, kde bývá nejčastěji v nějakých průjezdech, pod střechou, těsně vedle domu, aby na ní nepršelo. Tak se nakonec zjistilo díky šetření na místě požáru, že všechny ostatní technické iniciátory byly vyloučeny a všechno vlastně ukazovalo, že vlastně začal hořet prvotně ta popelnice a zbytek ostatně všechno okolo. Dobrá, mám popel z kamen, musím je vybírat, dám je do kovového kýble. Nechám to tam pár hodin, potom to nasypu do popelnice. Je to v pořádku? Pár hodin znamená třeba 3 dny, bych tak odpovídal. To by bylo v pořádku. Protože nejčastěji, co se nám stává, to, že popelnice začala hořet od popele, kdy se tam nasypal třeba až po 2 dnech. Vezmeme ten žhavý popel, nasypeme ho do popelnice, i když si nemyslíme, že je žhavý, a on je tam vlastně v uzavřeném prostoru. Hraje to nějakou roli? Velice velkou roli, protože i popel je samostatně izolant, který vytváří v té popelnici nebo i v tom železném kýbli vlastně kolem toho žhavého místa teplnou izolaci, která se nerozšiřuje do okolí a kumuluje se tam. Díky tomu, v té kumulaci toho tepla v tom místě, kde z nich zůstává ten žhavý popel, se pomalu rozkládají i zbytky toho popele, které jsou neschořaté, a vlastně rozšiřuje se to v tom popeli i do svého okolí. Vysype se to do popelnice, okysličí se to, není to stále vidět, že to hoří, ale v té popelnici to pokračuje dál a zrychluje se vlastně ten projev toho hoření. Začne se zvyšovat teplota, začne se rozšiřovat do okolí, začne, dejme tomu, může začít hořet i část té popelnice ve vnitřní části, jakoby ten plast. A když se ta popelnice prohoří, dejme tomu ven, přijde tomu více vzdušného kyslíku, tak to začne velice prudce zvyšovat svůj výkon a zvyšovat ten požár a velice prudce se to rozšiře do svého okolí. Sice nemáme topnou sezónu, ale zase na druhou stranu jsme na zahradách, grillujeme a ten popel, to možná ne úplně vyhořelé z těch grillů, to je naprosto to samé, je to tak? Je to úplně to samé. Ten popel, který je v tom grilu, zase se, když to člověk čistí, tak se to vysype, dejme tomu, do nějakého plechového kýble a zase to jde zpátky do té popelnice. Co tedy s tím popelem ideálně? Tak ideálně bych s tím popelem nic nedělal a nechal ten gril pořádně vyhasnout a i vyhořet. Určitě bych ho nehasil a takhle žhavý rozhavené uhlí nebo rozhavené brikety bych určitě nesypal nikam, neuklízel bych to hnedka po grilování. Rozhodně si dát pozor na vítr, aby nedošlo k nějakému rozfoukání, nenechávat to asi úplně dlouho bez dozoru, přece jenom moderní grily už se dají i zaklapnout, takže to by určitě mohlo také fungovat. A potom do nějakého toho kýble a opravdu nechat dlouho ještě v plechu, než teprve budeme vysypávat do popelnice. Přesně tak. Možná nejdůležitější zásadu opět na závěr. Pokud popel do popelnice, tak opravdu minimálně 3 dny, ale nic neuděláte špatně, pokud v té kovové nádobě před vsypáním do plastové popelnice popel zůstane podstatně déle.